Raka Třebec s Ostravem, jedné hodnotí zápas v České lípě. Nakonec jste dokázali vybojovat bod i zásluhou té trafy v powerplay, berete ho po sezóně? Tak musíme ho brát, prostě tak to je. Chtěli jsme samozřejmě více než jeden bod, ale na druhou stranu, když si vezmu ten zápas, jak se vyvíjel ve druhé třetině, kdy vlastně během pěti minut soupeř odskočil o dvě branky a ve třetí třetině 10 minut dokonce zase o dvě branky, tak si myslím, že ten bod je pro nás aktuálně dobrý, ale samozřejmě je to i pro nás nějaká výzva do budoucích zápasů, aby jsme tyhle výpadky neměli a aby jsme hráli po celých 60 minut. Čím jste byl naopak nespokojený zůstali s tím výkonem? Asi samozřejmě s tím morálem na konci, protože v těch minulých sezónách se nám úplně nedařilo dotahovat ty zápasy, kdy soupeře vedlo dva góly. Kor ke konci většinou jsme spíš inkasovali do prázdných branek, dneska jsme v šesti vyrovnali na 5-5, takže to beru jako největší pozitivu. Tak jo, díky moc, ať se vaši zápasy. Díky moc, mějte se. Zápas Ostravu bude hodnotit také autor 5. českolipského gólu Marcelián Škoda. Dlouho to vypadalo, že to bude gól nakonec vítězný, bohužel powerplay vlastně Ostrava vyrovnala, jak to hodnotíš? Tak těžký utkání samozřejmě, nestoupili jsme úplně dobře do toho, ale potom jsme se sebrali, po druhé třetině nebo po první třetině jsme si řekli, že jak to budeme hrát, trošku reflexy k tomu gameplánu a myslím si, že se to jako ukázalo, ale škoda, že nebereme 3 body. No to je osobně český lípě vlastně první soutěžní utkání, jaký na to proč mít dojmy? Tak dojmy mám super, atmosféra je blabouřící a kotel super a moc jsem se užil a pokračujeme dál. Čeká vás teďka vlastně na týdny přestávky, jak to vnímáš, že se vlastně takhle dlouho nebude hrát pro soutěžní zápas? Tak dám nějaký tréninky, nějaký testování tam bude, takže určitě nebudeme stát a budeme hrát dál. A děkuju, ať se daří. Děkuji moc.